Prezident vás vybral k přísně tajné akci. Tragédie umlklá pod hrůzama Nagasaki a Hirošimy. Hrdiná loď, která převezla bombu, se před 4 dny potopila. Film podle skutečných událostí. První den kolem nás kroužilo takových 120 až 150 žraloků. Zkamenil jsem strach. Nicolas Cage ve filmu USS Indianapolis, boj o přežití. V sobotu večírem.